Mohl mít zlatý míč, mohl ležet na stejné úrovni jako Messi nebo Ronaldo. Jose Mourinho o něm řekl, že by z něj mohl být nejlepší útočník světa. Místo toho se Mario Balotelli stal největším symbolem promrhaného talentu v historii fotbalu. Proč chlapík, který měl úplně všechno, nakonec ztratil úplně všechno? V mladém věku 17 let debutoval za Inter Milan, s kterým i vyhrál Ligu mistrů. A když vyhrál ocenění nejlepšího mladého hráče roku, vyhlásil, že jediný, kdo je lepší než on, je Lionel Messi. V létě 2010 přestoupil za miliony eur do Manchesteru City, kde se znovu potkal s trenérem Robertem Mancínem, který pro něj byl jako druhý otec. V Premier League podával skvělé výkony, okrát, co bylo horší, bylo chování mimo hřiště. Zapalil svůj vlastní barák a na tréninku se i popral s trenérem. Když pak v derby zničil Manchester United 2 góly, vyhrnul dres a ukázal legendární nápis na tričku Why always me. Mario se stal celosvětovým fenoménem. Léto roku 2012 mělo být momentem, kdy Mario konečně dospěje a stane se opravdovou světovou hvězdou. Na Euru v Polsku a Ukrajině táhli Itálii až do finále. Jeho absolutní vrchol přišel v semifinále proti Německu. Dal gól, stál jako socha, zatnul svaly a tenhle obrázek proběhl celý svět. Byl na vrcholu své kariéry. Jenže pak po vrcholném okamžiku přišel rychlý a tvrdý pád. Mario se vrátil do Itálie, tentokrát do AC Milan. Start měl skvělý, ale jeho profesní přístup začal hořet. V roce 2014 přestoupil do Liverpoolu za 16 milionů liber, jako náhrada za Luise Suáreze. Výsledek? V celé sezóně vstřelil v Premier League pouhý 1 gól. Následovala angažmá ve Francii, v Nice a Marseille. Chvilkami pookřál, ale stálost byla pryč. Pád pokračoval přes Bresciu, monacký Monza, švýcarský Sion až do Turecka. Z hráče, který měl dobít svět, se stal fotbalový kočovník. Byl Mario Balotelli obětí neuvěřitelného tlaku médií, obětí rasismu, se kterým se v Itálii často potýkal, nebo prostě člověkem, který fotbal nikdy nemiloval tak moc jako my. Mohl se stát největší legendou italského fotbalu, mohl být jeden z nejlepších útočníků na světě, ale asi se vybral prostě jinou cestu. Jak se vám líbil tento příběh? A jaký příběh byste vám líbil další? Napište mi to do komentářů a čau.